Britové jim vyčítali, že nehrají kriket, jinak by se granátem lehce trefovali do jedoucího automobilu. Při dlouhých pochodech odráželi útočníky, učili se vyhazovat do povětří koleje či tiše zabíjet strážné. Janu Kubišovi a Jozefu Gabčíkovi se dostalo ve Skotsku nejlepšího diverzního výcviku. A to z dnešního pohledu za neuvěřitelně krátkou dobu. Byli to obyčejní vesničtí kluci s běžným vojenským výcvikem a s několika týdenními zkušenostmi z ústupových bojů ve Francii. Pak se však Jan Kubiš s Josefem Gabčíkem v Británii dobrovolně přihlásili do kurzu útočného boje a parašutistického výcviku, aby mohli být vysazeni do nacisty okupované vlasti. Od té chvíle se řadoví vojáci začali měnit v agenty, kteří si měli dokázat poradit v jakékoliv situaci v hlubokém týlu Třetí říše. A zároveň se před nimi začal rýsovat téměř nesplnitelný úkol – po pouze sedmi týdenním speciálním výcviku zlikvidovat třetího nejmocnějšího muže v nacistické hierarchii, Reinharda Heydricha. Pouhých sedm týdnů tréninku na atentát vyvolává smíšené pocity u šéfa policejního útvaru rychlého nasazení Libora Lochmana. Z dnešního pohledu je to strašně málo, říká. Stejně to vidí velitel armádních speciálních sil z Prostějova Karel Řehka, o to větší obdiv má pro s Gabčíkem. Je to neuvěřitelné. Ti dva splnili úkol a podle toho jejich, i když krátkou, přípravu hodnoťme. A jak vlastně takový základní měsíční kurz útočného boje, na který navazovala další školení, vypadal? Bričtí instruktoři se především snažili, aby jejich žáci nepodléhali malomyslnosti. Ani v beznadějných situacích, které jim při manévrech vytvářeli. Každá situace měla podle nich řešení, i kdyby to měla být kulka z vlastní pistole. Mnozí parašutisté se ostatně v oplíčení zastřelili nebo otrávili ampulí jedu, jen aby se nedostali gestapu do rukou a neprozradili přemučení lidi, kteří jim pomáhali. Po odvetě prahli kuby s gabčíkem natolik silně, že neváhali úkol přijmout, ačkoliv ani moc nepočítali s přežitím. Nejsem si jistý dnem neběst ode mne požadován zvláštní úkol. Úkol velice nebezpečný, ale nebojím se ho. Jen schutí do práce a nezastaví mne ani to nejhorší. Píše Jan Kubiš rodičům v deníku, který pro ně zanechal jako závěť v Británii. Ve skotském táboře se cvičilo každý den bez ohledu na počasí. Za ten měsíc, co nás ve Skotsku prohánili, nepršelo jen dva dny. Jinak v jednom kuse hrozně lilo vzpomínal parašutista, později generál ve výslužbě Tomáš Sedláček, který prošel kurzem útočného boje ve stejném roce jako Kubiš s Gabčíkem. A britští instruktoři si dávali záležet, aby se Češi nikdy nenudili. I dlouhé denní činoční pochody jim zpestřovaly přepady, při nich se museli bránit útočníkům. Často museli naopak s desítkami kilometrů v nohou v horském terénu útočit oni. Vyhodit do povětří koleje nebo zlikvidovat strážné důležitého objektu. Každá akce se pečlivě vyhodnocovala a když to bylo nutné, tak se i opakovala. Velkou pozornost instruktoři věnovali sebeobraně a zejména tichému zabíjení, ať už úderem ruky nebo nožem. O tom však sedláček hovořit nechtěl, jen ho schrnul slovy. Prostě se naučíte bouchnout či bodnout do těch správných míst. On sám měl nejvíc potíží s vysílačkou. Spojení pro nás bylo životně důležité, mně ale morze moc nešlo. Parašutisté trénovali doslova na doraz svých sil. Jednou jen 12 hodin denně, jindy dvacet. Kubíš s Gabčíkem museli mít až neskutečnou vůli. O jejich přípravě snad co vypovídá to, že po několika měsíčním pečlivém sledování zvyklostí Heidricha cíl se splnili. Dodává Řehka. Mimochodem studium protivníka a terénu bylo další prioritou v kurzu útočného boje. Ať už zbuzuje pouhých sedm týdnů tréninku na atentát údiv a nebo ne, Janu Kubišovi a Josefu Gabčíkovi se dostalo od britského výboru pro zvláštní operace Special Operation Executive SOE nejlepšího diverzního výcviku, jaký byl v té době myslitelný. Ostatně britští instruktoři, kteří oba parašutisty trénovali, patří dodnes k ikonám boje zblízka a diverzních operací. Například William Ferben s Ericem Sykesem, experti na tiché zabíjení, půdovou střelbu a orientaci v terénu. Ferben získal jako první běloch černý pás v jiu-jitsu. Před válkou sloužil jako policista v Šanghaji, kde po světí každým rokem zavraždil kolem deseti policistů. Jiu-jitsu si pak Ferben britské armádě přizpůsobil požadavkům speciálních sil. Své nové bojové umění v něm školil i Kubiše s Gabčíkem, nazval Defendu. Eric Sykes cepoval parašutisty v takzvané pudové střelbě. Právě on přišel s nápadem, jak se může pistole přiblížit účinnosti samopalu. Pálice musí dvěma výstřely rychle po sobě. A mělo to ještě jiný efekt. Parašutisté podle způsobu střelby poznali, že v jejich blízkosti bojují kamarádi, kteří prošli Sykesovýma rukama. Říká Edward Stehlík, autor publikací o speciálních silách armády i o policejní protiteroristické jednotce Urna. Jen malé odbočení. Na úzké a dlouhé dýce sil komandos, jejíž tvar i váhu Fairbairn se Sykesem navrhli, se dodnes nic nezměnilo a na čepeli originálu legendární zbraně jsou vyražena písmena FS. Iniciály jmen tvůrců. Jestli Kubiše s Gabčíkem něco při tréninku útočného boje štvalo, tak to byly chabé výsledky v házení granátem na cíl. Alespoň ve srovnání s Brity. Ti totiž hráli odmala kriket a jejich cvičné granáty dopadaly vždy přesně na projíždějící automobil. Proč jen vy, Čechoslováci, pro boha, nehrajete kriket? Našim chlapcům to jde proto přímo skvěle, hromoval podplukovník Petr Wilkinson vždy, když cviční granát minul pohyblivý cíl. A ctižádostivé muže to podle všeho pěkně vytáčelo. Zvláště pomalejší, ale svědomitější Kubiš se proto do tréninku doslova zakousl. Nakonec si od instruktora Janga vysloužil hodnocení. Velmi spolehlivý, klidný, občas dobromyslně popichuje. Bez není ani fakt, že Kubiš díky popsaným vlastnostem, tedy hlavně uvážlivosti, vynikal v práci s trhavinami. Skupinu Antropoid, která měla zlikvidovat zastupujícího říšského protektora Reinharda Heidricha, netvořili tedy žádní supermani, ale normální mladí muži. Oba si po vysazení do protektorátu našli v Praze děvčata, oba sloužili před válkou v Československé armádě. Oba utekli před nacisty přes Polsko do Francie, kde se vyznamenali při ústupových bojích. A konečně oba se v Británii přihlásili k plnění speciálních úkolů v týlu nacistů. Padáky Kubiše a Gabčíka se nad protektorátem otevřeli 29. prosince 1941 a trvalo několik měsíců, než byli s pomocí domácího odboje připraveni k atentátu na Heidricha.